výrobky ze zvláštních šlehaných hmot. Rakvičky. 50 kusů rakviček po 30 gramech. 920 gramů cukr moučka, 62 gramů vejce tekutá, 306 gramů žloutky tekuté, 15 gramů cukr vanilínový, 38 gramů tuk stužený na vymazání dvořítek a 900 gramů šlehačkové náplně. Jaký je postup? Žloutky, vejce a prosátý moučkový cukr šleháme ve stroji do zhousnutí asi 10 až 15 minut. Před došleháním přidáme vanilínový cukr. Tvořítka pečlivě vymažeme rozehřátým stuženým tukem, otočíme je dnem vzhůru a necháme přebytečný tuk okapat. Po stuhnutí tuku ve tvořítkách můžeme dávkovat hmotu. Vyšlehanou hmotu stříkáme hladkou trubičkou do vymazaných tvořítek asi do poloviny jejich výšky. Rakvičky pečeme při teplotě 180 stupňů Celsia a dosoušíme při 150 stupních Celsia. Po vyklopení dozdobíme rakvičky ušlehanou smetanou. Tento projekt je spolufinancován Evropským sociálním fondem a státním rozpočtem České republiky.